Toho rána roku 1701, jako každé ráno už téměř 20 let, král Slunce při svém levé hodlal přijmout mezi nejbližšími dvořany i knížete Filipa de Gonzague, jemuž se dostalo nejvyšší pocty být přítomen panovníkovu probuzení. Jak vám připadal král výsosti, když vstával z lože? Je stále pánovitější. Pod vlivem paní de Maintenon a jako každý stárnoucí člověk přemýšlí, koho by s kým oženil. A kdo je jeho poslední obětí? Bratranec, Filip de Nevers, jož chce oženit se svojí neteří. A mne jeho veličenstvo pověřilo, abych mu oznámil tu radostnou zprávu.